Rok 2020 byl pohledem zaměstnance ve školství bezesporu plný změn a také dalšího vzdělávání. Jeho nedílnou součástí se totiž stal rozvoj počítačové gramotnosti do takové míry, aby mohla distanční výuka řádně fungovat. Za tohle bych chtěl jako všechny kantory tady pochválit, protože opravdu ušli kus cesty a postavili se k tomu čelem. A všichni od začátku až doteď a budou to dělat dál, věřím tomu, jsem o tom přesvědčen, dělají naprosté maximum. Když vezmu, že jsou tady lidé, kolegové, kteří jsou ve věku mých rodičů, a jakým způsobem se k tomu někteří postavili, nebo drtivá většina z nich postavili, tak jako musím smeknout, protože já sám jako cítím, a to jsem třeba o dost let mladší než oni, že opravdu jako v některých věcech už mě to taky začíná unikat. Už jsem třeba někdy jiný než teďka děti ve věku druhého stupně základní školy. Takže pokud tyto starší kolegové se k tomu postavili, tak jak se k tomu postavili, tak opravdu jako smekám před nima. Úžasné. Na začátku nebylo zcela jednoduché se novým podmínkám přizpůsobit. Pedagogický sbor v Prušánkách hledal způsob, jak v rámci online výuky fungovat. Myslím si, že potom přes to léto, když potom jsme dali hlavy dohromady, jak to zefektivnit, aby opravdu ta komunikace byla příjemná, aby opravdu z té výuky něco bylo v rámci možností, tak pak si myslím, že se to jako podařilo. Najeli jsme na Google platformu, se kterou jsme si myslím se docela poměrně rychle seznámili všichni. Jak pandemie ovlivnila chod školy? Škola se najednou vyprázdnila. Ze dne na den jsem tady zůstal já, paní zástupkyně, hospodářka, paní účetní, takže z tohoto pohledu to bylo takové velmi smutné, protože vy jste zvyklí na plné chodby dětí, na ten rik váleční, nebo jak bych to nazval. Takže najednou prostě byla prázdná škola, nikde nikdo a chyběla ta komunikace prostě nejenom těm dětem, ale i nám, dospělým, jo, že člověk prostě na to byl zvyklý a najednou to nebylo. Chodil do prázdné školy, do kanceláře, od to nějakým způsobem tady odpracovat, když to řeknu takto. Takže to podle mě byla ta největší změna, ta prázdnota. Jak náročná je distanční výuka na výpočetní techniku? Jak to třeba řeší v případě, když rodina tady tyto prostředky nemá? Tak doufám si říct, že jsme se na to docela dobře připravili, aby jsme právě tuhle tu poptávku po IT technice pokryli. Čili nakoupili jsme tablety, jako přece jenom ten tablet, není to notebook, já jsem si toho vědom, ta práce na tom je trošku složitější než na notebooku, ale zase, aby jsme byli schopni vyhovět té poptávce, kterou ty rodiče měli, tak si myslím, že ty tablety byla dobrá cesta, finančně zvládnutelná. Takže byli jsme vlastně schopni vyhovět všem, kdo přišel a kdo potřeboval zapůjčit techniku. No potom dost udělali Vánoce, Ježíšek přinesl ve spoustě rodin novou techniku, takže pak už to bylo úplně v pohodě. Ačkoliv v Prušánkách zásadním způsobem neměnili školní osnovy, každý kantor si ve svém předmětu stanovil priority tak, aby děti dané informace prostřednictvím online výuky správně pochopili. Dále se zde mohou žáci prvního stupně letos těšit na slovní hodnocení. Všichni kantoři naprosto jako pohotově a bez jakýchkoliv problémů, i když samozřejmě bych to zase nemaloval na růžovo, jako nějaké připomínky k času a náročnosti tady z jejich strany byly. Nicméně si myslím, že jsme o tom mluvili docela dost jako s předstihem a oni už mě znají natolik, že tušili už předchozích takových mých náznaků o hodnocení a k mému vůbec jako postoji ke známkám, že asi na ně malinko budu tlačit, ale jako jsou to učitelé, kteří mají bohatý sloh a jsou schopni vytvořit jako barvité popisy a barvité hodnocení, takže první stupeň určitě slovní hodnocení doplní ten výpis. A v rámci druhého stupně tam jsme to udělali trošku, řekněme, tak jako, nechci říct jednodušeji, ale jiným způsobem. Tam děti dostali takový dotazník, kde jsme to nebrali z pohledu jakoby těch nabitých vědomostí, řekněme, během té distanční výuky, ale spíš co se týče postoje k té distanční výuce jako takové, to znamená nějaká aktivita, posílání těch prací v termínech a vůbec schopnost vlastně, že nejenom pro nás, ale i pro ty děti,
se najednou otevřely dveře IT oblasti, které ještě byly doteď zavřené, takže i ty děti ušly kus cesty a děti, které ještě donedávna nevěděli, jo, třeba ty mladší, co to je mailovka, co to je nějaký Google Meet, co to je nějaký Google Classroom, tak velice rychle se na to adaptovali. A to si myslím, že je potřeba zhodnotit. Takže to zhodnotíme my v takovém dotazníku, který jsme si připravili, ve kterém je i část na sebehodnocení těch dětí, takže i ty děti sami trošku chceme donutit, aby sami sebe zhodnotili, jak vlastně jim to vůbec šlo. V současné chvíli je tedy vedení školy v kontaktu jak s dětmi, tak jejich rodiči, zejména prostřednictvím internetu. Aktuální informace má škola na webových stránkách a rodiče mohou využít služby Google Meet a spojit se tak s třídním učitelem. Máme nějakých 220 žáků a nevím o jediném, který by se nezapojil do té výuky. Samozřejmě u některých jsou třeba trošku problémy. Nicméně jako za to patří rodičům obrovský dík, že jako dokázali ty děti vlastně, že ta velká část té práce byla na nich, co si budeme povídat. A jako dokázali ty děti i ty rodiče vlastně naprosto fantasticky namotivovat a nechci říkat donutit do práce, to je ošklivé slovo, namotivovat. Takže ty děti opravdu se nám připojují, pokud je nějaký problém, bylo to většinou v těch začátcích, teďka opravdu nevím o ničem, že by někde něco vysloveně drhlo. A když to drhne, tak se to řeší aktuálně a zatím se to vždycky zdárně vyřešilo. I když se to tak v současné chvíli nemusí zdát, škola a vzdělávání není jen o samotné výuce a v Prušánkách školu neustále zlepšují. Na co se tedy děti mohou po návratu těšit? Pracujeme na tom, že je potřeba třeba tady vyřešit rozvody topení, rozvody vody. Takže v rámci toho se připravují projekty, žádosti o dotace. Dneska konkrétně mě volal pan starosta s radostnou zprávou, že nám vyšla dotace na rekuperační jednotky ve třídách, protože zvlášť v těch letních měsících je ta teplota v těch třídách někdy velmi vysoká. Je to už takové náročné pro ty děti pak tam setrvat v té výuce. Takže to je věc, kterou připravujeme, plánujeme výměnu dveří, vůbec celkově to prostředí tady těm dětem tak jako víc zpříjemnit, zkulturnit, až se vrátí, tak prostě, aby ta škola jako na ně dýchla jako pozitivně, příjemně, takže tak. Jak byste zhodnotil spolupráci s obcí? Spolupráce s obcí je naprosto ukázková, nemám jako jedinou výtku, opravdu jsem rád za ty vztahy, které tady máme a které jsou nastavené, tak jak jsou nastavené, protože jako kdykoliv jsem potřeboval se obrátit na obec, ať už to byl větší nebo menší problém, tak vždycky v rámci svých možností mě vyšli vstříc a já si toho hrozně vážím. A třeba z toho něco vybere, třeba ahoj!